Historie fotbalu v Hluku má víc jak 90 let a je oceněna celou řadou úspěchů a skvělých výsledků. Sportujeme s dětmi od 3 let až po dorost. V současné době máme zhruba 120 dětí, kterými se potkáváme 2x až 4x týdně. K fotbalu byl veden syn od malička, protože taťka je fotbalista, vyrůstal na hřišti, nicméně k fotbalu nás celkově motivovalo, aby syn trávil čas se svýma kamarádama na hřišti a aby se zatmelil do kolektivu a dokázal se naučit kolektivní souhře s kamarádama, poslouchat trenéry a podobně, v čem jsou trenéři v Hluku úplně skvělí. Tohle je naše království. Hledáme kluky a holky, kteří chtějí zažít ten nezapomenutelný pocit, když střelí svůj první gól. Hledáme naši budoucnost. Neboj se, připoj se k nám.